strana 29 cvičení 2 přečteme si zadání vypočítejte obvod a obsah útvaru na obrázku rozměry jsou v metrech takže složitější útvar vidím zde a mám vypočítat obvod a obsah takže nejdříve obvod tohoto mnohoúhelníku tak, a tady, když bych chtěl začít s touto stranou, protože obvod to je součet všech jeho stran, tak už nevím. Takže tady to musím dopočítat. Tato strana rovnoběžná měří 10 metrů a vlastně se skládá ze 4-metrové části a zbytku. Takže 10 minus 6, 4 rovná se 6. Takže dávám to dohromady 6 plus 4 plus 2, 2 metry, jsem tady, plus 10 plus 5 a rovná se, takže to je 10, 20, 22, 27, rovná se 27, Metrů. Tak, a teďka ještě ten obsah. Jo, jenže on je to trošku složitější útvar. A jak to bylo v té předcházející poučce? Mám si to rozdělit na dva jednodušší. Takže s rovná se s1 plus s2. A ty se číst. No a tady se mi líbí, kdybych to rozdělil takhle na dva. Obdelníky. Takže tento bude mít plochu s1 a tento bude mít plochu s2. Takže nejdřív ten plocha obdelníku z z označeného jako s1. To je jasný. Takže to je tato strana krát tato strana. 5 metrů krát 6 metrů rovná se 30 metrů čtverečných. Teďka S2. Takže to je tato strana krát tato strana. 4 metry krát 2 metry rovná se 8 metrů čtverečných. No a teď to máme dát dohromady, takže S1 plus S2, 30 metrů čtverečných plus 8 metrů čtverečných rovná se 38 metrů čtverečných. Já si myslím, že na tomhle to tak nic moc není. Podíváme se na řešení. Mám tam těch 30, mám 30 metrů a tady 38 metrů čtverečných, fajn. Takže to byla ukázka a B. Tady je další útvar. A vy vypočítejte obvod a obsah. Na chvíli si přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Takže puste se do tohohle toho výpočtu. Tak obvod nebyl asi nijak složitý. Podíváme se na řešení. To jste sečetli za sebou. 36 metrů, no a obsah rozdělili jste to na tu spodní část a na tu horní část. Tak a vyšlo vám 45 metrů čtverečných, bezvadný. Takže to byl jeden příklad, no a podíváme se ještě na jeden příklad. Takže znovu přerušte si video a vypočítejte obvod a obsah. No a nezapomeňte, že to je v metrech, takže přerušte video a pracujte. Tak, podíváme se na řešení. Obvod 28 metrů. No, a tady je to rozděleno tímto způsobem. Mně, když jsem, si, když jsem se na to díval, tak ještě napadlo, že by se to dalo rozdělit takhle. Tady. A druhý stejný, a mezi tím malý, malý čtverec. Takže to by byl, to jenom říkám další námě. Tak, ale v každém případě oba dva způsoby by měly vycházet ze 24 metrů čtvereční. Tak fajn, takže v tomhle cvičení jsme se procvičili ve výpočtu obvodů a dokázali jsme vypočítat obsah takových složitějších útvarů.